kampér mistrovství Evropy v downhillu, moc si to užijeme. Tak to tam nahulej. Šerif nakoupil oběd, tak co? Pre-race rituals. Check flag. Jdem na track walk. Track walk. To pro mě úplně naprosto ideální, nic je to Pěkné líbí. Jo. Let's go. Una pista buena. Can you say something different? Takže jsme na track walku skoro v Cíni a trať vypadá trošku nad mojí úroveň. Ty budou na kaši, ruce budou na kaši a myslím, že budeme rádi, když budeme moci jezdit v neděli. Vítej v mém vlogu. Tálie Volejníková, 18 let, single, z Liberce. Tam telefonní číslo, chtěla bych tam. Já jsem 5, 865, 866. Volejte! Jsi zvědavá, kdo jí zavolá. Tak jsem Jana Košárková, elitní reprezentantka, co říkáš na evropskou trať? Evropská trať je hodně zajímavá, dlouho jsem takovou trať neviděla a dneska nechci komentovat asi track walk, protože to by nebylo moc dobrý, ale moc se těším, když budu na kole. A myslím si, že to bude úplně jiný na kole, úplně se to vyjezdí, snad nám bude počasí přát, bude hezky a užijeme si to tady a zajedeme nějaký výsledky. Jej! Život fakt není špatný. Operace. Doktor Vosák. Tejpování číslo 2, doktor Vosák. Katka Volejníková, ready na svůj první start na mistrovství Evropy. No, tak jsme ready, všechny tady. Trošku se bojím. Nevím, co mám čekat, tady vítají vrtulníky. No, a tak se připravujeme a bude to dobrý. Bude to dobrý. Tak dávej. Os. Tak připravuju se na start před kvalifikační jízdou. A cíl je asi za top 15. Kotník do Sláví bude ready a těším se. Takže vidíme, jak to dopadne. A jdeme na map. Mám za sebou různé ubytko a dala jsem tam trošku safe run, protože jsem to úplně nefílovala, že bych to chtěla pušnout. Dojela jsem bez pádu, byly tam strašně moc chyb a asi vím, kde zítra
přidat, takže zítra to bude all-in a strašně moc se těším. Máme tady neděli závodní den a Kája už má za sebou trénink, tak jaký to bylo? Je to rozbitý, ale asi trošku lepší než včera. Ale ruky mám rozbité úplně hrozně. Na sračku. Na sračku. Ale jo, to půjde, tak os. V ranním tréninku první jízda, něco s palcem, vypadá, že je zlomený. Zítra zajdem na rentgen a uvidíme, co s ním bude. Ale jo, jsem strašně ráda, že jsem to zvládla, že jsem to dojela a že jsem se prostě nevzdala. With yesterday's run. Attention, on a un nouveau classement avec Nina Hoffman, Emma Eaton et Maria Guy Madrenas, troisième sur le hot seat. Et... Košarkova from Czechia, elle traverse la ligne troisième in third place, alors ça déloge Guy Madrenas du hot seat. Díky Volejníková zajela 5. místo, tak jak se ti jelo? Jelo se mi dobře, ale asi 3krát jsem málem spadla, ale výsledek je super. Jaký byl tvůj race run? Byl jsem pomalej a posral jsem to, jinak pocity smíšený. Příště líp. Stalo se mi na hovno, bylo to dobrý. Tak příště zase někdy. Hele, nevím no, jakože už já si stávám, ale jsem jet rychlejší. Příště. Nevím, příště no. Končím trip. Let's go home. Na rentgen. Yep.